Já bych taky chtěl zkusit žít nějaký čas někde úplně jinde. A kde, když ne tady? Nevím, to je úplně jedno. Prostě zkusit začít žít někde jinde a ne se automaticky zaprdět. Jo, to je nářez. Rammstein. Auto na vodu, teplo ze zemi, city v pilulkách, tohle budem jedno ráno mít. Mám 100 důvodů, nic se nedivit, mám tě plnou hlavu, plný byt. Mám chuť žít jako kaskadé. Jdem. Jako teď? Snídaně, do Benátek. A pak dál. Kamkoliv. To přece nejde. Proč? Já musím být zítra v Praze a musím vyřídit nějaký věci v cestovce a ještě jiný věci. Snap.